ale nemusí stačit. A více informací přidá Romana Lehmanová z Dráchova. Romano, pokud by Rožmberg nezvládl všechnu vodu zadržet, znamenalo by to, že půjde více vody do obcí a měst na toku Lužnice? Ano, dobrý den. V případě, že by taková situace nastala, tak by to tak bylo, ano. Ale v tuto chvíli je tak, že rybník Rožmberg stále ještě nevyužil ten ovladatelný retenční prostor. A tak stále může přijímat ten velký přítok, který je teď. A bude to tak nejen dnes v noci, ale minimálně ještě zítra. Teď cituji aktuální informace, které jsou staré opravdu jenom pár minut od předsedy představenstva rybářství Třeboň Josefa Malechy. A zároveň my jsme také kolem rybníka Rožmberg jeli, když jsme sem přijížděli do Dráchova. Zastavovali jsme se tam a věděli jsme, že opravdu ten prostor je velký, ale samozřejmě z mého pohledu to byl laický pohled, proto potvrzují také třeboňští rybáři, respektive tedy Josef Malecha, co by předseda představenstva, že ten retenční prostor ještě využit rozhodně není. Ale to jsou také informace, které jsou důležité pro hasiče i dobrovolné hasiče tady v Dráchově, protože tohle je řeka Lužnice, po které sem přijde povodňová vlna zhruba zítra dopoledne. Ale se mnou je tu už jeden z dobrovolných hasičů, který tady hlídá také ten průtok. Dobrý večer. Dobrý večer. Když se podíváme na to, jak to tady teď aktuálně vypadá, vy čekáte, že přijde ta povodňová vlna zítra dopoledne, ale je něco, podle čeho to poznáte vy jako místní? Čím se orientujete? Máme samozřejmě kontakty na naše kamarády, kteří jsou po proudu nahoru, to znamená ve Veselí nad Lužnicí. Teď konkrétně jsme domluveni v jednu hodinu, že by nám volal starosta města Veselí nad Lužnicí Vítek Rada a ten by nám dal dostatečně dopředu vědět, kdyby se něco opravdu dělo. Milan Kopáček, člen sboru dobrovolných hasičů. Vysvětlete mi, jak je možné, když rybník Rožmberg teď aktuálně pojme část vody z rozvodněné Lužnice, takže vy teď čekáte, že sem přijde ta povodňová vlna právě po té řece Lužnici? A my chceme být připravený, ale je třeba si uvědomit, že po cestě jsou ještě další přítoky, mezi který patří třeba Blatský potok a samozřejmě od Veselí dolů je nežárka, to znamená, nám se tady všechno sejde a chceme být připraveni, kdyby se opravdu něco stalo, ať jsme tady. Co jako dobrovolní hasiči tady děláte? Dá se ještě vůbec nějak teď připravovat? A teď naše povodňová hráz by měla vydržet k V50. Což je povodňová hráz? Mluvíme tedy o tomhle prostoru, co jste tady stavěli. Co jste stavěli? A snažili jsme se ještě zvýšit ten prostor v těch nejnižších bodech. Tady u Mlejna je jeden z nejnižších bodů, tak proto jsme se snažili ještě vystužit pytlem a s pískem. Ano, takže povodňová hráz, tady ta betonová, ta je už postavená několik let tady. Ano, ta je tady od roku 2013. Kdy sem také přišla ta velká voda. Pytle s pískem, počítáte s tím, že tohle bude stačit? Nebo máte, koukám tady, tady je ještě připravená hromada, takže asi... A kdyby se něco dělo opravdu, tak začneme pytlovat a hlavně začneme je dávat do těch nejnižších míst, protože prostě uvidíme, kde by ta hladina byla nejvíc ohrožení, tam bychom to dávali. Kde to obvykle přetéká, pokud se to sem dostane? No, zatím nemáme tu zkušenost, ale myslíme si, že je to trošku výš směrem nahoře a proto třeba naši kluci dneska teď jsou na oblíce té hráze, koukají se, jestli někde nejsou ještě průsaky a pokud by byly, tak bychom to hned řešili. Protože ano, od toho roku 2013 se tedy leco změnilo a přece jen nevíte, jak moc může ta voda vystoupat. Tady vy máte takové velké zařízení, čerpadlo, na co to je? Je to velkoobjemový čerpadlo, který dokáže dávat tuším 380 litrů za sekundu. A to je tady nastálo, nebo? To se sem musí přivízt, je mobilní, váží 3,5 tuny a není jednoduchý ho sem dostat. A to znamená, že to pomáhá dostat vodu z řeky, nebo? Ne, to právě brání těm průsakům. Kolem celé hráze je vlastně sběrný kanál a zde je nejnižší bod a tady otaď tu vodu přečerpáváme. Takže tady ta spodní voda, která dá se říct je pod tím Dráchovem, nebo se sem dostane, tak aby neohražovala Dráchov, tak se může tímhle čerpadlem odčerpat. To je něco, co vy jako dobrovolní hasiči sbor tady také děláte. Zároveň se tady střídáte. Kolik se vás tady vystřídá? Teď je na hlídce, vy jste tady non-stop. Teď jsme tady tři party a střídáme se po 4 hodinách. Sbor dobrovolních hasičů. Dobrovolní hasiči. Jaká jsou vaše zaměstnání? Jaké třeba vaše? Já pracuji v energetice, konkrétně v IT. A kolegové? A kolegové jsou energetici, řezníci, hasiči. Je to různé. A co zaměstnavatel pustí vás? Protože vy teď tady jste opravdu pořád, teď pracovní den, pondělí.
Já jsem se domluvil se svým zaměstnavatelem, že mě uvolní na tuhle tu dobu, ale každopádně teď máme dovolenou tak, jak tak tady budeme, pokud to bude potřeba po celou dobu. Ono totiž, tohle je mlýn, kde už se připravují na to, že by mohl být zatopený. Co tady museli všechno udělat? Teď museli zvednout vlastně veškerý nábytek, dávali jsme i vybavení té restaurace směrem nahoru. Máme připravený i tam kanálek, kterým bychom případně prorazili a čerpali bychom vodu přímo ze sálu. Kanálek, jenom jestli možná byste mi mohli vysvětlit? Je tady taková studánka, v případě potřeby bychom... Tady někde uprostřed je tady dlažba, mohli bychom se na ní podívat.